Strana 60, cvičení 1, přečteme si zadání, převeďte, co mám převádět. Na jedné straně jsou minuty a na druhé straně hodina, minuta. Tak to si musím připomenout, co vím o vztahu hodin a minut. Já vím, že jedna hodina rovná se kolik minut? 60 minut a obrácení 60 minut. Rovná se jedna hodina. Takže co mám převést? 65 minut na hodiny a minuty. Jak to udělám? No, já si z toho oddělím jednu hodinu, čili 60 minut, takže 65 rozdělím na 60 a 5. Těch 60, to je jedna hodina. Takže 65 minut je jedna hodina a 5 minut mi zbyde. Takže. 1 hodina 5 minut rovná se 65 minut. 83 minut na hodiny na minuty. Takže zase já vím, že 1 hodina je 60 minut. Takže si to rozdělím na tu 1 hodinu 60 minut. No a 83 rozdělíme na 60 a 23. Takže to bude 1 hodina 23 minut. Ještě se podívám do B. 54 minut. No tak to je menší než 60. To znamená, že žádná celá hodina a těch 54 minut prostě zůstane 54 minutami. To jsem zvědavý, jestli to je dobře. No a 69, no tak to je něco podobného jako tady. 60, to je jedna hodina, 9, 9 minut. Je to tak? No, Máme to správně? Paráda, ještě se podíváme tady na interaktivní cvičení. Takže 66 minut, 1 hodina 6 minut. Kde pak to máme? Tady. Zasvítilo zelený, dobře. 72 minut, 60 a 12. Takže 1 hodina 12 minut tady. 89 minut, čili 60 a 29. 1 hodina a 29 minut. Tak, 94, tak zkuste sami. Chvíli počkám. Rozdělte na. Aha. A ještě. A ukažte. Ano. 60 plus 34, 1 hodina a 34 minut. 58, tak to je, to může být chyták. Není, je to menší než 60, takže žádná hodina, 0 hodin, a 58 minut. Tohle je pěkný. Tady máte klidně další cvičení, no ale pro nás to stačí. Jestli jste to pochopili, tak jsem moc rád.